Několika náhodných kolenoucích jsme se zeptali na otázky související s internetem. Zde jsou jejich odpovědi. Nevím, něco, kde hledám nějaký věci, informace, ne? Něco, na čem najdu informace. Internet je síť, která vznikla, jestli si dobře pamatuji, v roce 1991. Jako je propojení počítačů, propojili první dva počítače, které mezi sebou pak mohly komunikovat. No. Jako noviny, aká, že to není tištěné. Nevím, to vždycky spravuje táta mojí babičce, takže to je něco, nevím. Router je zařízení, aby se mohla zapnout jako Wi-Fi a byla Wi-Fi, prostě připojení, taková jak ta krabička, bych řekla já. Na Wi-Fi, ne, router. Jo, to jsme se učili ve fyzice. Optika, to je na oči prostě, dioptrie. Optika. To je vidění, nebo brejle. Který je poskytovatel internetových služeb, internetových připojení. Těch je dneska velké množství, můžou být různé komunitní firmy nebo sdružení. Tak je to prostě ten, kdo poskytuje připojení.